drží 9 kilo. Bez foťáku. Základní princip cesta. Když naše mysl cestuje rozličnými krajinami, objevujeme nové možnosti a zážitky. Pokud se náš náhled a názor na svět nikdy nemění, pak nikdy neopouštíme svůj rodný dům, ať už se ve skutečnosti vydáme jakkoliv daleko. Šestka mečů odkrývá fakt, že tazatel prošel velmi těžkou zkušeností, tak silnou, že musí využít příležitosti a odjet někam jinam, ať už fyzicky nebo jen v mysli. Člověk si vůbec nemusí být jist cílem této cesty ani směrem, který se k němu dostane, nicméně se musí na tuto cestu vydat. Skličující minulost musí nechat za zády. To je docela přesný, protože v posledních dvou měsících se mi toho stalo fakt hodně. Hlavně se mi neuvěřitelně obrátil život vzhůru nohama tím, že vlastně Míša, moje partnerka, zemřela na kolejích. Byl jsem u toho. A cítím, že tato cesta mi tomu dá nějaký další nový pohled, nebo já nevím. Vydávám se na 2 měsíce do Ekvádoru a vím jenom to, že tam mám teďka domluvený spaní v Guayaquilu a potom se tam vydám k moři a potom do džungle na 2-týdenní ceremonie. První letadlo do Madridu a 9 odlítá, ve 12 v Madridu.